Čau lidi, vítejte u dalšího videa, je tu i Kája. Čau. A dneska unboxing, takže počkej, nech je tam. Tady je máme, tady máme dračíka. Ne, jeho asi nebude mít. A já vám ukážu takový obrázek. Monster Spinner. Druhý nejvzácnější. To kreslil sám. Kreslil jsem to sám. Jenom já se Jste se koukám ptali. na mobilu. Jenom já se koukám na mobilu. A mě zajímali. Tak dej na sebe, bakni. Bum, bum, bum. Konečně nezazvonil. Zazvonil. Ach, to nejdeš vidět. Zkus to. To umí i na palci trošku, nemusím. Jenom trošku to umí. Bacha. Hele, vidíte? Vidíte, co Ká umí? Ještě na to. Skoro. No. Já. Pamatuješ? Nevím. Já se budu koukat. A já nevím, jak se to jmenuje. Ne, na nově. Souboj bojar. Souboj titánů. Jo. Jo. Až to dotočím. Jo. Tak jo, lidi, my to teda střihneme. Pardon, lidi, že jsme tam to říkali. A střihneme. Tak jo, lidi, jsou zpátky. Kurník. A příštím, že možná budu natáčet sám. Protože už se blíží prázdniny. A já někde budu třeba spát. Jo, neříkej. Ano, už jsme to viděli. To nemusím vidět podruhé. To je za spinu. Kájo, takhle to jde. Teď mě na to... Jo, prosím. Já musím udělat. Takhle to podrž. Já musím udělat spinner. Pak uděj. Podrž to takhle. Takhle ne. Takhle. Takhle, jak to držím. Já. Tak jo. Vidíš, jde to vidět. Že jo? Kolik mu to spadlo? Okno. Chce než prohodit, aby se to furt... A myslím, že možná vyrobíme svůj. Počkej, a to jde vidět. Viděl jste to, doufám. Jde to vidět? Že to jde vidět? Nemám. S těma velkým, že to jde vidět? Že to jde vidět? Ten svoje ruce ne. Jde to vidět. Co to? Nemáš. Tak dobře. Teď Já se jdu. Koukej. Furt hospoda. To ne. Tenhle spinner zatím opravím a pak budeme dělat. Tak kámo si opravit. Zatím jdu stavit horu. Tak udělej rohu. Horu, ne rohu. To řekl Luky, ne já. Já to neřekl. Co? Neblbej spinner. Nevím, proč ti ho vybrali. Oni ti ho prodali rozbitej. Já to dal na tu, ne. Jasně. To nejde. Ne, zase tam. Kámo, postav horu z spinnerů, jdeme stavit dál.
To se asi nebude točet. Tohle přeskočíme. Tak tam to spíš končí, protože pořád se rozpadá, možná to bude ještě. Možná, že ho postavíme ještě jednou a s ním. Netlač to moc do země, počkejte. Co se stalo? Ne. Ne. Juhola. A já se bum. Konečně. Já vím, to se lidi pořád to spadá. Proč na tom obrázku, aspoň, že tam bude vidět ten drák. Tady, tamhle, jo. Teď se můžu vybarvit. Ty máme monstr. A příští díl možná budu natáčet sám, ale kámen půjčí spinnery. Že jo? Jo. Možná. Když to budu muset natáčet. A jak my děláme pořád ty hory nás baví dělat, že jo? Pum, nevím, jak se to ani stalo, protože se to nezachytí. To je prostě z krakena. Že dává pers. Určitě znáte souboj titánu, takže on dává dnes. Dobrý spinner. Jo, přeskočíme. To je bude divné video. Já pořád teď si natáčet to ze spinnerama, když je to tady pořád A možná ještě vyrobíme svůj. ale možná, já se vyrobím z víček, protože já jiný ne. A já taky. Jenom aby se stočil. A jde na tomhle. Já vím, tady. No, jestli se vypne natáčení, tak já za to nemůžu, protože nic se to děje. Cože, ty ho tam vzdechuješ? A možná bychom zase dělali zápas, ale nevím, protože nevím, co se to děje. Bum. A pořád se to čej. Ten globus jsme měli vzít. My bychom lidi vzali globus a také bychom zkusili dělat triky. Příštím díl ho vezmeme, že jo? Možná. A možná příští díl bude poslední, nebo ne, že nebude. Já A to se to nerozpad. Ne se nerozpadneš. A mi bolí ruka, jak to držím. Tak to opři. A ještě na noze. Já to určitě zase spadne. Kolikrát ti to spadlo už? Ještě ne. Počkat, dej mi ho. Ne, počkat se na koupit. Roztoč to, prosím. Počkej. Hele. Povolí. Roztoč to, prosím. Teď držím. Tak.
Ty vole, mě se to zpomaluje, to není možné. Káto, ale Ká umí kousky. Ještě líp. Než já. To spin si bude pořád. Kámo, něco blbé. Kámo, něco na tom blbého. A on se ti klinkoval, proč ale bacha. Já se koukám to na to. Dobře. To je ten můj. Ten tu je tady dole, já ti ho podám, tak si ho tady. To hned spadne srdce. Au! Promiň. Mě to spadlo na nohu. Lidi, já vám tu ukážu, co jsem psal s rukou. Dělej, odklí to. Hele, lidi. To je všechno od skla. Já jsem se pořezal. A pěkně. A ani jedna slza. Fuj, to nemůžu dělat. Já jsem nebrečel. Jsem se pořezal, lidi. Teď jsem vyrazil sklo. No, aspoň, že se mi to nezlobil, protože já za to nemůžu, když mě moje sestřenice hodila. Já prču. Snad. No, počkej. Jdeme nám možná bude pomoct. A v nás se nedáme, Potichu. Řebec Pepas. Podej mi malej. Malej. Jdu na židli. Můj. A chce? Ježiši. Ne, nespadne, protože se budu padat do kola, tak se můžu rozbít. Dobře, na nějaký místo ty. Lidi, A jdeme ke stolu. nemělo bychom už to video ukončit, už mám hodně minut. Že jo, Kájo? No. Tak jo, já už ho ukončím. Ale že nás Tak jo, natočíme. Tak čus, bus, čau. Autobus. Čau. Čau.